Happymama.cz. Dětská deka nebo kabelka či batoh, přeci vše. 3 v jednom. Jmenujeme se Jarmila a Mariana, navrhli jsme a šijeme pro vás v domácí manufaktuře designové věci, které jsou zároveň hrací dekou, kabelkou i batohem, 3 v jednom. Happymama. Vše jsou to originály. A jak dětská deka Happymama funguje? Deku rozložíme, položíme na ní naši holčičku nebo chlapečka a hračky. Rozložit můžeme deku kdekoliv, na zahradě, v parku, na hřišti, v restauraci, vedle stolu, doma. Deka je oboustranná, z příjemného materiálu, ve kterém se dětem moc líbí. Když potřebujeme jít, deku Happymama stáhneme se všemi hračkami, plínkami, pitíčkem, hodíme na záda jako batůžek nebo přes rameno jako kabelku a jdeme. Pokud se vám naše deka, batoh, kabelka Happymama líbí, objednejte si ji v e-shopu www.happymama.cz.